Smilinku už znáte dlouho, ale kdo jsem vlastně já? Já jsem mladá kadeřnice, která si plní svůj sen. A bez mýho přítele by to nebylo ono. Jsem neskutečně vděčná vlastně, že ho mám po svým boku a můžu si plnit svý sny dál. A co dělám ve volném čase? Buď trávíme s přítelem naše společné zájmy, anebo běháme z Miley, agility, canicross a všechno, co nás naplňuje. A hlavně jím. Když je chvilka čas, nebo se nic dá dělat, tak jezdíme k nemocným lidem s pejskem na kanisterapii a ty úsměvy od nich, to je prostě nepopsatelný. Některý lidi nemají štěstí, jako máme my, ale jsou vděční za každý pohlazení a ty úsměvy, to mi dělá radost. A tohle je moje nová posedlost. Jako ježdění super, miluju to, ty zvířata jsou boží, ale co mě uklidňuje a děláme takovou terapii, je prostě kydání. Hodně lidí se mi smálo, že jako pracuji s lidma a víkendu jezdím kydat, ale mě to naplňuje. Je to fakt boží. Tak to jsme my, dva blázinci, který si plní každý svůj sen a navzájem se podporujeme a děláme všechno pro toho druhýho.